Na dnešním realitním trhu se dlouho nic neohřeje. Zájemců je obrovské množství. Heslo, kdo dřív přijde, ten dřív mele, tak platí dvojnásob. Makléři mnohdy rezervují nemovitost hned s prvním zájemcem a pak se chvástají u majitelů, jak skvělou odvedli práci. Položme si ale otázku. Udělali pro pana majitele maximum? Ze své zkušenosti musím říct, že rozhodně ne. V praxi se hodně setkávám s tím, když s kupujícím vybíráme nemovitost, že se nedostaneme na řadu včas. Prodáno prvnímu zájemci v pořadí. Dozvíme se někdy i pár minut před samotnou prohlídkou. No fajn, ale co když jsme byli ochotni zaplatit i víc? Klientům už něco párkrát uniklo, tlačí je vlastní čas stěhování. Bohužel nemohlo dojít ani k licitaci o ceně. Z mého pohledu majitel promarnil šanci získat více peněz. A čí je to vina? Makléř musí hájit zájmy svého klienta. V případě, že zastupuji prodávajícího, nesmím upřednostnit rychlý obchod, můj jistý zisk před jeho potřebami. Proto není správné prodat nemovitost hned prvnímu zájemci, když jich je za dveřmi hned celá řada. Ze zkušenosti vím, že nejlepší formou prodeje je formou aukce. Všem zájemcům dáváme stejnou šanci. Transparentní boj na dnes nerovném realitním trhu. První by to vzal, druhý ne. Ale co když ten čtvrtý, který se hold neuměl uvolnit dřív z práce, nám ve finále zaplatí o stovky tisíc víc? Najměte si mě jako svého makléře a já udělám maximum pro to, abych vaši nemovitost prodal za co nejvyšší cenu na trhu. Pořádáním open houseů a následných aucí se zabírám už mnoho let a mám s tím výborné zkušenosti. Zastavte se za mnou na kafe a já vám ukážu, o kolik desítek procent jsem prodal mnoho z nich.